Hezké odpoledne, vážení přátelé, vítejte u Letem světem internetem a protože dnes máme o trochu méně času, jelikož se nám protáhl předcházející pořad, tak se do toho pustíme, skočíme do toho rovnýma nohama. Jako první jsem pro vás vybrala článek, který vyšel dnes na Zvědavci a který se opět věnuje velmi závažnému tématu a tím je Sýrie. Je další agrese USA proti Sýrii již naplánována? Autorem článku je The Saker. Věci, které nás těší, jsou ty, které vyžadujeme pořád znovu a znovu. Horácius. Bombardujte, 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 bombardujte Irán. John McCain. Prezident Putin, Rusko a Irán jsou zodpovědní za podporu zvířete Asada. Zaplatí velkou cenu. Donald Trump. Je těžké vést dialog s lidmi, kteří si pletou Rakousko, Austria s Austrálií. Austrálie. Vladimír Putin. Podtitulek Bis repetita. Zdá se, že se vracíme v kruhu. Anglosionisté se opět zřejmě připravují na to, že použijí naprosto stejnou organizaci bílé přilby, neboli v uvozovkách dobří teroristé, aby provedli další chemický útok pod falešnou vlajkou v Sýrii a znovu z něj obviní vládní síly. Rusové opět varují svět v předstihu a stejně jako minule téměř nikoho to vůbec nezajímá. Dokonce se objevily zprávy, že USA už zase zvažují zavedení zcela nezákonné bezletové zóny nad Sýrií. O tom jsem naposledy slyšel během prezidentské kampaně Hillary. A stejně jako minule se zdá, že cílem USA je zachránit v uvozovkách dobré teroristy před velkým vládním vítězstvím. Vypadá to, že moje předpověď, že každé cvaknutí nás přivádí o krok blíže k třesku, se bohužel naplňuje. A zatímco se zdá, že impérium se vzdalo myšlenky na totální znovudobytí Sýrie, neokonzervativci zcela jasně usilují o něco, z čeho by se mohl vyklubat velký raketový útok na Sýrii. Skutečnost, že odpálení velkého počtu raket poblíž ruských sil by mohlo vést k ruskému protiútoku, který by zase na oplátku mohl vést k velké, možná i jaderné válce. Vůbec nezahrnuje kalkulace neokonzervativců. Opravdu, neokonzervativci jsou většinou spíše hloupí, jako když se v uvozovkách krátce soustředí lidé se silným smyslem pro nadřazenost a mesiášský pohled na svět. Nejde mi však na rozum, že je tak málo lidí v USA a Evropské unii, kteří si s tím dělají skutečné starosti. Jaderná válka se stala jaksi nemyslitelnou, takže mnozí došli k závěru, že se to nikdy nemůže stát. Další věc, kterou neokonzervativci zřejmě vůbec nevnímají, je to, že situaci v Sýrii nelze změnit pomocí raketových útoků nebo bomb. Za prvé, poslední útok USA jednoznačně prokázal, že americké střely Tomahawk jsou snadným cílem pro syrskou, většinou zastaralou, vzdušnou obranu. Spojené státy by samozřejmě mohly více spoléhat na AGM-158JASSM, které je mnohokrát těžší zadržet, ale bez ohledu na to, jaké střely použijí, v podstatě nesníží vojenský potenciál Sýrie z toho důvodu, že v prvé řadě existuje málo lukrativních cílů pro raketové útoky v Sýrii. Vzhledem k tomu, že USA dobře vědí, že nedojde k žádnému chemickému útoku, dokonce by k němu ani nemělo dojít, protože i Spojené státy prohlásily v roce 2013, že Sýrie nemá chemické zbraně, předpokládám, že by se Bílý dům mohl rozhodnout vyhodnout
vyhodit do povětří několik prázdných budov a prohlásit, že zvíře Assad byl takto potrestán. Ale i když nebude americkému raketovému útoku vůbec nikdo vzdorovat, nebude mít z vojenského hlediska vůbec žádný smysl. To však vyvolává otázku, jaký by byl důvod útoku na Sýrii. Bohužel nabízí se poměrně zřejmá odpověď. Nadcházející raketový útok má málo společného s válkou v Sýrii a mnohem více souvisí s vnitřní politikou USA. Podtitulek: Možnosti Ruska a Sýrie. Je zde několik odlišností. Největší rozdíl je ten, že tentokrát je ruská námořní flotila ve východním Středomoří mnohem větší než v minulosti. 15 lodí, včetně dvou nových fregat, admirál Grigorovič a admirál Essen. Viz podrobná zpráva zde, tady je odkaz. A dvou pokročilých dýzlových útočných ponorek takzvaného projektu 636.3. To je velká palebná síla zaměřená proti lodím, letadlům a ponorkám a co je ještě klíčovější, je zde rozmístěno mnoho pokročilých systémů včasného varování. Vzhledem k tomu, že ruské a syrské systémy protivzdušné obrany byly integrovány v rámci jednotného automatizovaného protipožárního systému, znamená to, že Syřané budou velmi přesně vidět v uvozovkách, co se děje v syrském vzdušném prostoru a kolem něj. To bude platit obzvláště v případě, že Rusové budou mít A-5OU a VAK nepřetržitě v provozu. Co mě znepokojuje nejvíce, jsou různé zprávy, které uvádějí, že americký ministr zahraničí Mike Pompeo minulý týden řekl ruskému ministru zahraničí Sergeji Lavrovovi, že pokud dojde k jakémukoli chemickému útoku, bude za to zodpovědná Moskva. Pokud tím blázni ve Washingtonu DC myslí morálně zodpovědná, potom je to jen nesmysl jako obvykle. Obávám se však, že pokud stojí v čele takový cvoci, jako je Bolton a Pompeo, Spojené státy by mohly uvažovat o útoku na ruské vojáky v Sýrii, v závorce nenutně na dobře chráněných vojenských základnách Hmeymeem nebo Tartus. Tihle chlapíci by si snadno mohli vybrat za terč různá zařízení nebo syrské vojenské objekty, o nichž je známo, že tam jsou nasazení ruští vojáci, a prohlásit, že si nevybrali za cíl Rusy záměrně a že tito ruští vojáci byli zcela jasně součástí syrských chemických jednotek. Spojené státy, které se již zaměřily na únosy a zadržování ruských státních příslušníků, by příště mohly začít zabíjet ruské občany a následně za tato úmrtí svalovat vinu na Kreml. Nevěříte? Jen si vzpomeňte na Skripala a uvidíte, že tato představa není až tak přitažená za vlasy. Mimochodem, Rusové mají určité možnosti. Jedna věc, kterou by mohli udělat, je připravit 6 modernizovaných MiG-31 do stavu pohotovosti v jižním Rusku, nebo ještě lépe v Íránu, a udržovat 2 letky v bojové připravenosti nad Sýrií nebo nad Íránem. V kombinaci s očima A-5OU by tyto stíhačky MiG-31 mohly Rusům poskytnout respekt vzbuzující schopnosti, zejména proti americkým bombardérům B-1B nasazeným v Kataru nebo na ostrově Diego Garcia. Zatím nebyly stíhačky MiG-31 nasazeny v Sýrii do akce, ale pokud bude mise spočívat v zadržení velkého množství řízených střel s plochou dráhou letu, poté budou tyto stíhačky mnohem flexibilnější a schopnější silou než SU-35 a SU-30, které jsou v malém počtu na základě Hmeymeem. Klíčem k ochraně Sýrie je posílení syrských obranných systémů a systémů včasného varování, zejména v kombinaci s vyspělými mobilními systémy protivzdušné obrany, především systémy krátkého až středního dosahu, jako jsou TOR-M2 a pancíř S2.
Dokud nebude dosaženo tohoto cíle, USA a Rusko zůstanou nebezpečné. Mexické patové situaci zůstanou v nebezpečné mexické patové situaci v uvozovkách, v níž jsou obě strany zapojeny do takzvané jaderné hry na kuře, to je zase v uvozovkách jaderná hra na kuře, kdy každá strana ohrožuje tu druhou, zatímco počítá s tím, že její vlastní jaderný potenciál odstraší protiútok nebo odvetu. To je extrémně nebezpečné, ale je toho velmi málo, co může Rusko udělat, aby zastavilo americké lídry v tom, aby se znovu a znovu nevraceli k téže strategii. Rusové dosud předvedli skutečně pozoruhodnou míru zdrženlivosti, ale pokud budou hodně přitlačeni, bude pro ně další krok spočívat v provedení odvetného úderu proti USA, a to takovým způsobem, který by jim poskytl to, co CIA nazývá věrohodnou popíratelností. V závorce o této možnosti jsem hovořil zhruba před rokem v tomto článku a tam je zase uveden odkaz. Pokud budou Rusové napadeni přímo a otevřeně, nebudou mít samozřejmě jinou možnost, než jim to oplatit. I když je pravda, že ruské síly v Sýrii a v blízkosti Sýrie jsou co do počtu silně převýšeny silami USA / NATO / CENTOM, mají Rusové obrovskou výhodu nad USA, pokud jde o řízené střely s plochou dráhou letu s dlouhým dosahem. Viz analýza Andreje Martianova Patový potenciál Ruska. 800-librová gorila v Sýrii. S detailním pojednáním o tomto tématu. Nic, co bylo výše uvedeno, není nové. Svět uvízl v této situaci, nyní to trvá přes rok a stále se zdá, že to nebere konce. Bohužel můžu jen souhlasit s Ruslanem Ostaškem. Pouze masivní vojenská porážka nebo neméně masivní ekonomický kolaps zastaví tyto lidi, kteří si pletou Rakousko s Austrálií, aby se vzdali šíleného pachtění za světovou hegemonií dosahovaného násilím. Tak to bylo k situaci v Sýrii. No a teď se podívejme na to, jak všechno souvisí se vším. Vybrala jsem článek z hlavních zpráv z dnešního dne s titulkem Asada se jim zabít nepodařilo. Kompenzovali si Američané svou frustraci vraždou Zacharčenka? Podle nejnovějšího amerického bestselleru Fear, strach, z pera amerického investigativního novináře Boba Woodwarda, chtěl prý prezident Donald Trump nechat zavraždit syrského prezidenta Bašára Asada. O závažnosti obvinění svědčí fakt, že tato informace se objevila i na stránkách deníku Washington Post a převzali ji i prestižní tiskové agentury jako Reuters. Když ponecháme bokem silné indicie, že může jít o součást dlouhodobé propagandy mainstreamu a Deep State zaměřené na účelovou diskreditaci Donalda Trumpa, existuje dostatek důvodů domnívat se, že v řadách Trumpových kritiků je dostatek šílenců, kteří by podobný zločin kvitovali s potleskem. Pokud to nevyšlo podle jejich představ, tak to alespoň hodí na krk Trumpovi v duchu pořekadla podle sebe soudím tebe. Smutnější je, že tito šílenci v americkém establishmentu nemají žádné zábrany. Pokud se jim nepodařilo zavraždit syrského prezidenta Bašára Asada, tak si svou frustraci kompenzovali alespoň zorganizováním zákeřné vraždy charismatického lídra Doněcké lidové republiky Alexandra Zacharčenka. Podle představitelů DLR existuje mnoho důvodů domnívat se, že do zákeřné vraždy Zacharčenka byly přímo zainteresovány americké struktury provázané s ukrajinskými tajnými službami.
Tato podezření potvrdil i zástupce operativního velení DLR Eduard Basurin, který je přesvědčen, že rozhodnutí o zavraždění Zacharčenka padlo ve Washingtonu. I nezkušeným okem je vidět, že atentát byl realizován podle zaužívané americké šablony, konstatuje ruský internetový portál politikus.ru. Američané podobné vraždy, ať už v Latinské Americe, na Blízkém východu nebo v Africe, tradičně uskutečňují cizími rukami, čili cizíma rukama. V tomto případě jim na tento účel posloužila ukrajinská tajná služba SBU, služba bezpeky Ukrajiny. Rukopis a motivace USA jsou i v tomto případě lehce čitelné. Šlo o snahu demoralizovat ruskou populaci v Doněcku a Luhansku a vzbudit pocit ohrožení jejich bezpečnosti, kterou jim lidové republiky nedokážou garantovat. Takovouto bezprecedentní vraždu s dalekosáhlými následky na rusko-americké vztahy si Kyjev určitě nemohl naplánovat sám a bez předcházejícího schválení Washingtonem. Je více než jisté, že Američané se podíleli na výcviku a přípravě atentátníků, nakolik je veřejným tajemstvím, že američtí experti školí příslušníky diverzních skupin SBU. Symptomatické v této souvislosti je i to, že šéf SBU Vasilij Gričak bych si typla, že by to mohl být, hned druhý den po zavraždění Zacharčenka přijal delegaci amerických kongresmenů, přičemž tato audience připomínala spíš povinné hlášení o činnosti americkým kurátorům než jednání rovnocenných partnerů. Všechny kamínky mozaiky do sebe zapadají. I v tomto případě otázka Key Bono, komu to posloužilo, jednoznačně ukazuje na ty Ukrajince a Američany, kteří chtěli zavražděním Alexandra Zacharčenka ještě více destabilizovat situaci na Donbasu a definitivně pochovat Minské dohody o normalizaci poměrů na východě Ukrajiny. Fakt, že Německo a Francie jako protagonisté kontaktní skupiny normandského formátu neprojevili žádnou lítost nad zavražděním Alexandra Zacharčenka a žádným způsobem tento teroristický čin neodsoudili, si je možné vysvětlit jen jedním způsobem. Jejich mlčení je projevem poznání, že vraždu zorganizovali Američané, přičemž Berlín ani Paříž nejsou v pozici, aby si mohli dovolit kritizovat své pány. Autorem článku je Gabriel Gačko. A ještě jeden článek, který domnívám se s tím vším souvisí, také z hlavních zpráv. Britský žalobce jmenoval dva Rusy, kteří jsou podezřelí z pokusu o vraždu Skripalových. Britská policie obvinila dva ruské občany z pokusu o vraždu Sergeje a Julie Skripalových, ke kterému došlo 4. března 2018. Jde o Alexandra Petrova a Ruslana Boširova. Premiérka Theresa May má vystoupit s prohlášením. Policie na briefingu oznámila, že má dostatek důkazů, aby mohla obvinit Alexandra Petrova a Ruslana Boširova z pokusu o vraždu bývalého ruského dvojitého agenta Sergeje Skripala a jeho dcery Julie pomocí novičoku. Asistent komisaře metropolitní policie Neil Basu uvedl, že je pravděpodobné, že to nejsou pravá jména pachatelů. Podezřelí mají okolo 40 let. Basu uvedl, že Británie nebude žádat Rusko o jejich extradici, ale evropský zatýkací rozkaz byl vydán. Podezřelí byli identifikováni pomocí bezpečnostních kamer a jejich identita byla ověřena pomocí dat pohraniční kontroly. Policie poskytla detailní informace o pohybu podezřelých od jejich příletu na letiště Gatwick
2. března a jejich cesty do Salisbury v následujících 2 dnech. Británii opustili 4. března ve 22:30 letem SU-2585 z Heathrow do Moskvy společností Aeroflot. V Británii oba muži bydleli v hotelu City Stay v Londýně. Vyšetřovatelé prohledali jejich pokoj 4. května a našli nepatrné stopy po novičoku. No to je opravdu tedy, já nevím, skoro až legrační, kdyby to nebylo tragické. Policie ujišťuje, že žádné riziko pro ostatní hosty nepředstavují. Policie též zveřejnila podrobnosti o lahvičce s parfémem, ve kterém se přepravoval jed. Jde o Nina Ricci Premier Jour. Testy ukázaly, že jde o falzifikát a flakon byl vytvořen k přenosu jedu. V oficiálním prohlášení Basu uvedl, že jde o významný okamžik v jednom z nejsložitějších a nejrozsáhlejších vyšetřování protiteroristické policejní skupiny. Vyšetřování se zúčastnilo okolo 250 detektivů a další vládní agentury, včetně laboratoře v Portadown. Po dobu posledních 6 měsíců jsme starostlivě sledovali důkazy, pracovali jsme spolu s forenzními experty a vědci. Vyšetřovali jsme útok na Sergeje a Julii Skripalovi a otravu Dawn Stargesové a Charlieho Rowleyho. Chci, aby bylo jasné, nemáme pochyby o tom, že oba případy jsou propojené a nyní tvoří součást jednoho vyšetřování. Ale naše vyšetřování tím nekončí. Seržant Nick Bailey, důstojník policie Wiltshire, také vážně onemocněl, když přišel do styku s nervově paralytickou látkou. Uzdravuje se, ale je stále mimo službu. Prohlásil Basu a následně poděkoval péči lékařů a zdravotníků. No tak vážení přátelé, je vidět, že útoky na Rusko ani zdaleka nekončí a situace tedy podle mého názoru se skutečně vůbec nijak nestabilizuje, ba naopak. Teď se podíváme do Saské Kamenice a to s panem Kechlibarem, který píše na toto téma články. Teď ten článek, který si přečteme z jeho webu kechlibar.net, má název Neklidná Kamenice 3. A vyšel dnes. Aneb do zvuky a do hry minulého týdne. Policie vydala zatykač na 3. podezřelého iráckého státního občana Farhada Ramazána Ahmada, 22 let. Na rozdíl od dvojice prvních podezřelých je na útěku. Zde je foto, je však 2 roky staré a od té doby prý změnil účes. Podle saských úřadů může být ozbrojen. V tomtéž článku na Veltu se dále píše, že ani identita prvních 2 podezřelých zatčených hned po smrti Daniela H. není ve skutečnosti známa. Pochyby panují i o jejich státní příslušnosti. Takzvaný Syřan byl totiž v září 2015 uznán za uprchlíka pouze na základě údajů, které o sobě sám sdělil. Druhý v uvozovkách Iráčan pak předložil v listopadu 2017 úřadům několik dokladů, které byly posléze laboratorně vyhodnoceny jako falešné, v závorce nejen poupravené původní dokumenty, ale úplná falza. Spolkový ministr vnitra Horst Seehofer připustil, že úřady se v této souvislosti dopustily chyb a průtahů. Poznámka Mariana Kechlibara a nejspíš i v jiných x případech konec konců si Seehofer stěžuje hlavně na nedostatek kvalifikovaného personálu a ten je všeobecný, takže zasahuje rozhodování po celém Německu. Ale x.1 případů neskončilo mediálně přetřásanou vraždou. Tenhle ano.
Odbočka. Co se nejasných identit a věků týče, před soudem ve Flensburgu právě stojí Afgánec, který měl v březnu 2018 patrně ze žárlivosti ubodat 17-letou Mirej. Sám o sobě tvrdí, že je mu 18 let. Soudní znalkyně však na základě provedených rentgenů ruky a klíční kosti soudí, že je mu podstatně více, minimálně 21, možná až 29 let. Zatím je s ním každopádně nakládáno jako s nezletilým, takže nemáme právo znát ani jeho první jméno, natož příjmení. Je možné, že to soud na základě výpovědi znalkyně přehodnotí. Pondělí 3.9. večer proběhl v Chemnicu velký koncert se vstupem zdarma, označený jako akce proti rasismu a nepřátelství vůči cizincům. Počet diváků se odhaduje na 65 tisíc. Protestní akce durinského sdružení Tyrgida byla úředně zakázána s tím, že prostor už je zabrán. Na koncert zval Němce i sám prezident Steinmeier, což se neobešlo bez jisté kontroverze. Jedna z vystupujících skupin, Feine Sahne Fischfilet, je totiž natolik doleva, že byla v minulosti sama sledována mecklenburskou pobočkou Úřadu pro ochranu ústavy. Jedním z důvodů prosledování bylo, že skupina v roce 2010 zveřejnila na svých stránkách návod na výrobu Molotovova koktejlu s komentářem pro účely pouličního odboje. Také vybírala na koncertech peníze na členy Antify, kteří se dostali do konfliktu se zákonem, nejčastěji kvůli rvačkám s policisty. Skupina je vůbec hodně žlučovitá, až nenávistná vůči Německu jako takovému, příslušníkům policie a podobně. V textech jejich písní se to hemží perlami typu na nejbližší fízlárnu dohodíš kamenem, nebo dostanete vlastním obuškem do držky, nebo Německo je sračka a odpad a tak dále. Že by zrovna tahle skupina měla zaštítit společenský boj proti nenávisti? Inu, free hate, to známe i u nás. Pravda v měkčí švejkovské podobě typické pro Kotlinku. Skoro to vypadá, že existuje nějaká ta správná, úředně schválená nenávist v souladu se zájmy státu a pak ta druhá, ta špatná. Když už jsme u Úřadu pro ochranu ústavy, stále ještě zuří debata o to, zda má AFD sledovat či nikoliv. Ohledně strany jako celku zatím žádné rozhodnutí na spolkové úrovni nepadlo. Dvě zemské mládežnické organizace, Junge Alternative, v Brémách a v Dolním Sasku tomuto dohledu již podrobeny byly a strana na to vzápětí zareagovala tak, že je zrušila. Saská pobočka úřadu už ale sledování strany vyloučila. Členka předsednictva AFD Beatrix von Storch vzkázala po Twitteru návštěvníkům výše zmíněného koncertu, že jich není víc. Jsou v uvozovkách poddaní Merklové. A tančí na hrobech, čímž rozpoutala klasický tajfun na sociálních sítích. Preferencím AFD události v Chemnicu měřitelně neuškodily. V posledních měsících se AFD začíná přetahovat o druhé místo s SPD, tu procento, tam procento. Aktuálně jí průzkumy slibují druhé místo. To je ovšem částečně dáno i tím, že nová předsedkyně sociální demokracie Andrea Nahles je opravdu špatná volba. Ta tu stranu nejspíš pohřbí. Vývoj za poslední rok je také dost zřetelný. Zde jsou průběžné výsledky průzkumů za posledních 8 let. Vyrobil jsem screenshoty, z nichž je patrné, co se za uplynulých 12 měsíců stalo. A teď jsou zde tedy ty screenshoty a k tomu
Marián Kechlibar komentuje, je vidět, že tradiční velké strany dost ztratily a místo toho došlo k polarizaci na okrajích spektra. AFD narostla skoro na dvojnásobek, ale zelení, kteří tvoří její politický protipól, také. Prostor pro nějaký kompromis se tím pádem zužuje. Zelení jsou ovšem na rozdíl od AFD součástí politického establishmentu a svoje politické představy dokáží prosazovat daleko účinněji v rámci různých zemských koalic. Ale bez obav, přátelé, řešení celé patálie už je na cestě. Kancléřka Angela Merkel dostala od kamenické starostky oficiální pozvání a přijede město navštívit. Jsem zvědav na následná videa z ulic. Tak to byl Marián Kechlibar o dění v saské Kamenici, bývalého Karlmarxštatu, a dnešního po Německu Chemnitz. Další článek o saské Kamenici a dění v Německu je z protiproudu dnešního. Titulek článku zní Vraždy, které by nebyly. Atmosféra v Německu houstne. Merklová přistižena při další lži. Spílání demonstrantům do fašistů přestává fungovat. ARD v čele fake news. Der Spiegel. Všichni Sasové jsou nacisté. Petr Bystroň, poslanec Bundestagu a šéf bavorské AFD, popisuje současnou atmosféru u našich sousedů a současně takřka neuvěřitelnou křeč médií i většiny politiků. Navzdory tvrzení většiny německých masových médií o tom, že v Chemnitzu řádí náckové, ve městě ve skutečnosti demonstrují obyčejní lidé. Ventilují tak svou frustraci z migrační politiky vlády. Zatímco Merklová ruku v ruce se socialisty a zelenými již několik let podporuje masovou imigraci Arabů a Afričanů do Německa, většina Němců tuto migrační politiku odmítá, nebo tedy imigrační politiku. Frustrace občanů má hned několik důvodů. Prvním je samotný fakt, že vláda proti vůli německé veřejnosti pouští do země migranty z cizích kulturních a náboženských okruhů, aniž by pro tak závažné rozhodnutí měla souhlas domácího obyvatelstva. Navíc financuje integraci migrantů do společnosti miliardami eur, které následně chybí při financování sociální a zdravotní péče Němců. Tím vznikají velká sociální napětí. Druhým důvodem je zacházení s kritikou migrační politiky. Jakákoliv kritika je tvrdě potlačována. Kritici jsou okamžitě ostrakizováni a označováni za nacisty. Kdekoliv v zemi občané povstanou a začnou proti vládě demonstrovat, spustí se následující mechanismus. Národní fronta tvořená SPD, zelenými, komunisty, odbory, různými NGO a také církvemi zorganizuje protidemonstrace. Čelní představitele těchto stran a organizací označí demonstranty proti vládní politice za krajně pravicové extrémisty a nacisty, proti kterým je třeba bojovat. Média tyto nálepky masivně šíří a zároveň zamlčují a potlačují informace o negativních aspektech migrace. Podtitulek Masová fake média. Třetím důvodem je způsob medializace všech těch případů. I v případě Chemnitzu média opět potlačují informace o tom, že vraždili imigranti. Veřejnoprávní televize po vraždě Marie ve Freiburgu rozhodla, že zprávu nezařadí do večerních televizních novin údajně proto, že se jednalo o událost lokálního charakteru. Toto rozhodnutí padlo v době, kdy už o té události lokálního charakteru běžela zpravodajství na televizních stanicích od USA přes Rusko až po Japonsko. O vraždě Miji v Kandelu zase veřejnoprávní televize nechtěla vysílat, protože se údajně jednalo
o Beziehungsstat mezi mladistvými, tedy něco jako vraždu z lásky mezi teenagery. To prosím v situaci, kdy vrah dívku ubodal v místní drogérii za bílého dne. I v případě Chemnitzu postupují mainstreamová média a politici opět podle stejného schématu. Místo, aby se věnovali otázce, kdo vraždil, a pokud se prokáže, že to byli migranti z Iráku a ze Sýrie, kteří byli vzati předběžně do vazby, v závorce jeden z nich je několikanásobný recidivista, vyvodili z toho konečně rozhodné důsledky, tak se hlasitě ohrazují proti tomu, že lidé vůbec demonstrují. Místo toho, aby kladli otázku, proč ti migranti jsou vlastně v Německu, kdo za to nese odpovědnost a jak dalším takovým vraždám zabránit, raději produkují fake news o tom, že německá lůza lynčuje uprchlíky. Podtitulek: Merklová lže stejně jako novináři. Teď ale tento koloběh dostal vážné trhliny. Nezávislý novinář Alexander Wendt na svém blogu Publiko dokázal, že jak Angela Merklová osobně, tak i její mluvčí Stefan Seibert s odvoláním na blíže nespecifikované video tvrdili, že v Chemnitzu dochází k lynčování uprchlíků. Toto tvrzení vyvrátil mluvčí saské prokuratury Wolfgang Klein. Sdělil, že Merklová ani Seibert doposud nepodali žádné vysvětlení či podklady, které by jejich falešné tvrzení potvrdily. Přitom právě šíření fake news, že v tom Chemnitzu docházelo k lynčování uprchlíků, sloužilo jako podklad pro masivní útok politiků novodobé Národní fronty proti demonstrantům a jejich očerňování jako nacisty. Časopis Der Spiegel, dříve považován za seriózní a investigativní médium, ve své aktuální titulní příběh na titulní stránce, dokonce označuje za nacisty hned všechny obyvatele Saska. Ještě dál jde veřejnoprávní televize ARD. Ta i přes celodenní prezenci svého štábu v Chemnitzu očividně nesehnala žádného opravdového nácka. A tak jednoduše do příspěvku o demonstracích nastříhala několik dní staré záběry ze zcela jiného místa. Podtitulek: Vraždy jako následek migrační politiky. Vražda mladého muže v Chemnitzu, spáchaná pravděpodobně dvěma migranty z Iráku a ze Sýrie, je typickým důsledkem migrační politiky vlády Angely Merklové. Mladík je zatím poslední z řady obětí atentátů páchaných migranty na Němcích. Při doposud nejhorším vraždění bylo islamistickým teroristou Anisem Amrim v Berlíně na Breitscheidplatzu těsně před Vánocemi zabito 12 osob, mezi nimi i Češka. Dalších více než 50 osob bylo zraněno. Následkem této katastrofální migrační politiky je i řada znásilnění a vražd, které jsou páchány osobami, jež by se při normální ochraně hranic do Německa vůbec nedostaly. Studentku Marii zavraždili ve Freiburgu migrant z Afghánistánu Hussein K. 15-letou dívku Miu ubodal v Kandelu k smrti další Afghánec Abdul D. Po každé z těchto vražd vyšli lidé do ulic. Demonstrace ovšem nikdy nedosáhly takového rozsahu jako v Chemnitzu. Atmosféra ve společnosti se vyhrotila. No a za této situace, která panuje nejen v Německu, jsou u nás lidé, kteří imigraci fandí. Asi jste to zaznamenali, ale já jsem o tom ještě nehovořila, tak vám přečtu, co řekl Matěj Žaloudek ze Zelených. Praha je jedním z nejbohatších regionů v Evropě a může přijmout tisíce uprchlíků. Praha má 1 200 000 obyvatel, 5 000 je jen kapka v moři. V programu to explicitně nenajdete, ale v rámci našeho dlouhodobého programu o tom mluvíme. Měli bychom se k tomu hlásit stejně jako zelené strany v západní Evropě. Takže to je taková perla. No
A teď další závažná zpráva od Tomia Okamury. Další skandální kroky Babišovy vlády. Na jednání ministrů obrany zemí Evropské unie ve Vídni vyjádřila Česká republika stejně jako většina představitelů vlád zemí EU plnou podporu unijní operaci Sofia, v rámci které unijní lodě v uvozovkách zachraňují ve Středozemním moři migranty a vozí je z Afriky na území států Evropské unie. Po jednání ministrů obrany EU ve Vídni, to řekla představitelka Evropské unie pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku Federica Mogherini. Na palubách lodí podporovaných Evropskou unií jen v rámci této operace, které provozují různé politické neziskové organizace, dorazilo do Evropy zatím 49 tisíc nezákonných muslimských a afrických migrantů. Vyjádřením podpory této unijní operaci ministři zemí EU reagovali na opakované hrozby Itálie, že pro lodě unijní mise uzavře své přístavy. Aktuální mandát operace Sofia skončí na konci letošního roku. Práci operace Sofia veřejně ocenil také český premiér Andrej Babiš. Českou republiku na jednání ve Vídni zastupoval náměstek ministra obrany Jakub Landovský ČSSD, který k tomu řekl: já jsem potvrdil naši vládní linii. Také podle něj se zástupci jednotlivých zemí shodli, že existence operace Sofia je zásadní pro důvěryhodnost Evropské unie a musí pokračovat. Hnutí SPD zcela odmítá takové operace, které jen motivují další a další migranty k příchodu do Evropy. Řešením je absolutní nulová tolerance této migrace, okamžité navracení jakýchkoliv migrantů a zákaz propagace islámské ideologie v České republice. Zároveň je potřeba pracovat na ukončení válečných konfliktů na Blízkém východě a v Africe a podpořit stabilitu a zvyšování životní úrovně v těchto zemích. Výroky premiéra Babiše, že ten, kdo zpochybňuje členství České republiky v Evropské unii, ohrožuje její budoucnost a zároveň tvrzení o odmítání imigrantů a snaze změnit Evropskou unii, jsou naprostým klamáním občanů. Evropská unie je neomarxistickým projektem a jeho elity se své moci dobrovolně nikdy nevzdají. Imigrace je součástí této politiky a stejně jako premiér Babiš potřebuje být součástí elit Evropské unie. Existuje jediná cesta ke svobodě, především prosadit naše právo rozhodnutí v referendu o vystoupení z Evropské unie a zvítězit příští rok v květnu ve volbách do Evropského parlamentu a společně s vlasteneckými stranami Evropy vytvořit nová pravidla evropské spolupráce. Pokud to nebude možné v celé Evropě, je nutné uplatnit referendum, odejít z Evropské unie a vytvořit společný projekt spolupráce ve formátu V4+. A teď klasická otázka pana Okamury, co si o tom myslíte vy? Napište mi do komentářů a jestli souhlasíte, prosím, sdílejte. Přeji hezký den. Samozřejmě jsem to sdílela, ta zpráva je stará 21 hodin. A ještě jeden článek z Parlamentních listů. Mně je na zvracení z vašich otázek, pane Takáči. Tohle to je tak zmanipulovaný pořad. Tomio Okamura se rozběsnil v České televizi. Moderátor úterního interview ČT24 Daniel Takáč přivítal ve studiu předsedu hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomia Okamuru. Ten se usadil do křesla a rozpovídal se o demonstracích v Saských Kamenici. V první polovině pořadu zdůraznil, že Němci mají strach a necítí se bezpečně ve své vlastní zemi. Ve druhé polovině pořadu Okamura vybuchl. Vy mi tady dáváte hnusné otázky, pane Takáči. Obořil se na moderátora. V ČSSD se zbláznili, hřímal dál. Ránu od něj dostali i Piráti a předseda vlády Andrej Babiš.
Hned v úvodu se Okamura vyjádřil k protestům v Saské Kamenici, Chemnic. Tady skutečně občané pochopili, že se jim město mění pod rukama, že pravidla začínají být jiná než ta, na která jsou zvyklí. Poznamenal Okamura s důrazem na fakt, že Německo bylo vždy vnímáno jako bezpečná země, kde je občan na prvním místě a kde lidé žijí spořádaně. Teď se tam skutečně masově probudili pracující lidé, rodiny s dětmi, seniori a zjistili, že Německo už není bezpečné, že mají navrch neomarxistické tendence, pokračoval Okamura. A jak přišel na to, že Německo není tak bezpečné jako dřív? Předseda SPD zdůraznil, že protestující demonstranti z Chemnicu nejsou žádní rasisté či xenofobové, ale média je tak vykreslují. Bezesporu tam zásadně stoupá kriminalita. V posledních několika letech byly útoky a zabití způsobeny migranty, a to i migranty ve druhé či třetí generaci, uvedl Okamura. Pokud by někomu nestačily tyto informace, může se podívat na to, jak se startem migrační krize narostl počet betonových zátarasů v Německu. Do Evropy byly přizvány miliony migrantů, o kterých nevíme ani přesná čísla, pokračoval host. Předseda ČSSD a ministr vnitra Jan Hamáček sice tvrdí, že přes Česko do Německa rozhodně nemíří davy migrantů, jak to popisuje předseda SPD, Okamura však Hamáčkova slova smetl ze stolu. Sociálním demokratům prý nevěří ani slovo, protože to není tak dávno, co kandidát na ministra zahraničí Miroslav Poche vítal migranty. Alespoň podle Okamury tak činil. V ČSSD se úplně zbláznili ti politici, shrnul své hodnocení sociální demokracie Okamura. V Německu prý už mají migrace plné zuby. Jediným řešením této situace je podle hosta nulová tolerance vůči migrantům. Toto stanovisko však podle Okamury neznamená, že by byl rasistou. Takáč se Okamury zeptal, zda odsuzuje rasistické útoky, a host se pořádně rozčílil. Já vůbec nechápu tu vaši odpornou otázku. Já, který jsem i dnes terčem útoků od Pirátů a TOP 09. Rasismus je to nejodpornější, co já znám, protože já jsem terčem rasismu po celý život a právě od těch liberálních struktur. Mně se na to neptejte. Zeptejte se na to pana Ivana Bartoše, za Piráty, šéfa Pirátů. Proč má takové voliče? To se neptejte mě, rozčiloval se předseda SPD. Okamura je přesvědčen, že zákony musí být nastaveny tak, že jakýkoliv nezákonný migrant nesmí získat azyl. Nikdy. Evropská unie jde podle hosta přesně opačným směrem, když se snaží usnadnit pohyb osob po Evropské unii, včetně migrantů. To je podle Okamury nepřijatelné. Hrozivé podle hosta je, že tuto politiku podporuje i český předseda vlády Andrej Babiš. Andrej Babiš podporuje politiku EU a zároveň je proti migraci. To je přece nesmysl, to je přece klamání lidí, protože Evropskou unii nebo Evropská unie podporuje multikulturalismus a migraci. To nelze. Nelze být součástí těch elit, jako je Babiš, který EU potřebuje, protože potřebuje dotace a zároveň odmítat migraci. Hřímal před kamerami Okamura. Migrace je skutečně plán Evropské unie, proto je EU nereformovatelná, vypálil Okamura. O neschopnosti EU se prý Okamura přesvědčil osobně ve chvíli, kdy se byl podívat v Evropském parlamentu. Vždyť ti poslanci se spolu ani nedomluví, oni potřebují tlumočníky, kroutil hlavou Okamura. SPD proto navrhuje proměnu EU na společenství svobodně spolupracujících suverénních zemí. Okamura to shrnul pod sousloví konec diktátu EU. Než se rozloučil s diváky, rázně odmítl, že by hnutí SPD získávalo politické body s vedáním témat extrémní pravice.
Naším tématem je přímá demokracie. Nechceme tady nezákonné migranty. ČSSD naopak vyzývá k přijímání migrantů. To je tedy extremismus. Rozpálil se host takřka do běla. A pak ještě jednou udeřil na takáče. Moderátor chtěl totiž jasně slyšet Okamurův názor na stanovisko ministerstva vnitra. Odmítá ho nebo připouští, že hnutí SPD přebírá některá krajně pravicová témata? Takáčovi by prý stačila jednoduchá odpověď o pár slovech, ale Okamura už se neudržel. Mně je na zvracení z vašich otázek, pane Takáči. Tohle to je tak zmanipulovaný pořad. Vy tady podsouváte divákům nějaký konsekvence proti SPD. Vy jste se zbláznil. Rozčiloval se Okamura. Vyčetl Takáčovi, že se nedokázal lépe připravit a jasně říci, v čem by mělo hnutí SPD přebírat témata krajní pravice. Svědčí to prý o neprofesionální práci zaměstnance veřejnoprávní televize. Tak vážení přátelé, nevím jak vy, já jsem ten pořad neviděla, ale každopádně je dobře, že na České televizi se to událo. Třeba se některým lidem, kteří se na to dívali, alespoň trochu rozsvítí a podnítí je to k tomu, aby si hledali další informace a nespoléhali jenom na to, co jim řekne rodinný a světový bůh jménem televize. Já vám nyní již děkuji za pozornost a velmi ráda předávám slovo dalšímu studiu, kterým je tentokrát studio Kladno, kde je již připravena paní Soňa Zikmundová, která bude mít velmi vzácného a váženého hosta Moniku Piloni z Itálie. Mějte hezký večer.